Pochutnáváte si rádi na dobrém jídle v rodinném kruhu? Rádi byste se nechali rozmazlovat dokonale připravenými jídly, aniž byste museli věčně stát v kuchyni? Máme pro vás praktický kuchyňský spotřebič, který vám každý den opravdu snadno pomůže připravit oblíbené recepty našich babiček. Pořádný kus pečínky hotový za pouhých 25 minut. Těstoviny uvařené přímo v omáčce, hotové za pouhých 5 minut. Rýže, ať už bílá, hnědá nebo divoká, hotová za 6 minut. Mražená kuřecí křidílka za 10 minut. Lazaně za 20 minut. Nebo křupavá zelenina za pouhé 2 minuty. Tajemství spočívá ve vzduchotěsném uzávěru, který v hrnci utěsní horkou páru. Díky vzniklému tlaku páry jsou jídla dokonale uvařená, chuť je intenzivnější a živiny zůstanou zachovány. Stisknutím tlačítka si zvolíte, co budete vařit, ať už maso, ryby, zeleninu, fazole, rýži nebo polévky. A dokonce můžete zvolit funkci zavařování a udělat si tak zavařené ovoce, zeleninu nebo marmelády. A tady už je náš moderátor Erik Týs, šéf-kuchař a kulinářský expert, majitel restaurace, který neustále hledá způsoby, jak si práci v kuchyni ulehčit. Deniso, podívej, co jsem právě připravil v Power Pressure Cookeru. Voní to výborně, to mi připomíná dětství. Ano, a přitom je to tak křehké, až se to pěkně rozpadá. Vypadá to opravdu dobře. Šťavnaté maso, připravené za pár minut. A to v podstatě díky jedinému stisknutí tlačítka. Dobře, moje maminka by kvůli tomu musela strávit celý den v kuchyni. A pravděpodobně by výsledek stejně nebyl takový. Takto si ušetříme nejen čas, ale i peníze. Levný kus masa, například hovězí krk, se musí vařit opravdu dlouho, ale naše pečeně byla hotová za pouhých 25 minut. Skvěle. Deniso, máš děti? Jo, 3 kluky. A mají rádi kuře? Zbožňují Dobře, ho. a umíš si představit uvařit takový velký kus kuřete v tlakovém hrnci? Neuvěřitelné, uvnitř jsou 3 celá kuřata. Ano, a jsou úžasně křehká. Maso doslova odpadá od kostí, podívej. Přesně tak to máme rádi. A podívej se sem, úplně se to rozpadá, jak je to křehké. Vypadá to opravdu skvěle. Vařil jsem je totiž v tlaku páry, proto jsou hotová už za 20 minut. Tak rychle to jde s Power Pressure Cookerem, díky němuž dosáhneš fantastických výsledků. Ale tyhle jsou přece ještě zmrzlé. No ano, ale to pro Power Pressure Cooker není žádný problém. Podívej, kolik se nám toho sem vejde. Opravdu hodně. No to je úžasné. Za 10 minut bude vše připraveno a můžeme servírovat. Tak brzo? Vše dáme dovnitř, zalejeme Vypadá trochu to omáčky, jednoduše. přikryjeme a uzavřeme. Zmáčkneme tlačítko a za okamžik si už budeme moct pochutnávat na výborných Paráda. křidílka. Tohle se mi začíná líbit. Přesně, Jsem a nadšená. ovládání je přitom Opravdu tak senzační. jednoduché. Tak, a u těchto žebírek maso doslova odpadá od kosti. Podívej, to je skvělé, že? Jsem z Power Pressure Cookeru opravdu nadšený, protože se uvnitř všechno perfektně uvaří. Také doba přípravy je kratší a protože vaříme v tlaku páry, dosáhneme stejných výsledků ve všech vrstvách. Jsi připravená? Ano. Vše bylo ale přece před chvilkou ještě zmrzlé. To bylo rychlé, že ano? A máme jich A opravdu perfektně hodně. uvařené. Neuvěřitelné. A za takovou chvilku. Naprosto skvělé. Při vaření je pro mě důležité malé množství přísad, jednoduchá příprava a především doba vaření. Podívej, kolik se nám Opravdu toho jsem vejde. překvapený, Opravdu. jak je příprava jídla s Power Pressure Cookerem XL jednoduchá a bezproblémová. Je to v podstatě hrnec a trouba v jednom. Dal jsem dovnitř česnek, olivový olej a pokrájená rajčata, trošku bazalky a pak jsem přidal těstoviny a zalil rajčatovou omáčkou. Po 10 až 15 minutách bylo vše hotové. Ušetřím spoustu času a práce. A to je důležité. Deniso, dal jsem Power Pressure Cookeru přezdívku Malý kuchyňský zázrak a to právě z tohoto důvodu. Těstoviny připravené v papiňáku, to je pro mě Ano, úplně je to nové. naprosto skvělý způsob vaření, protože nemusíš čekat, až začne vřít voda. Bez námahy a cedění. Těstoviny se uvaří v páře ve vlastní šťávě a to díky stisknutí tlačítka. Za 5 minut je vše hotové. A těstoviny chutnají výborně. Takže stačí jenom posypat parmazánem. Tak. Víš, je co to se mi moc ale hezké. líbí nejvíc? Power Pressure Cooker XL má časovač. Stačí dát přísady dovnitř a nastavit časovač, který se pak postará o vaření dokonce až o 4 hodiny později. Tak to se mi bude opravdu hodit. Ano, přesně tak. To ale ještě není všechno. Uvařil jsem v pressure cookeru lazaně a to za pouhých 20 minut. Tak brzo? Množství, které v něm můžeme připravit, je opravdu fenomenální, Deniso. Tak to si připravíš nejen oběd nebo večeři, ale i jídlo na další den. A to nejlepší je to, Perfektní. že vše můžeš dokonce zmrazit a servírovat třeba o týden později. No není to úžasné? To Podívej. se bude mojí rodině opravdu líbit. A jak to výborně chutná. Pracuji s papinovými hrnci už přes 20 let.
Ale tento je s odstupem jednoznačně nejlepší. Vaření začne po zmáčknutí tlačítka a všechno už je naprogramováno. Proto by neměl chybět v žádné kuchyni. Také si rádi pochutnáváte na nedělním obědě s celou rodinou? Kdo by ale chtěl stát věčně v kuchyni a nakonec ještě umývat hromadu nádobí? Uvařte si nyní výborná jídla plná živin s pomocí Power Pressure Cookeru XL. Jde to tak rychle a jednoduše. Tento kuchyňský zázrak vám jedním stisknutím tlačítka připraví například šťavnatou pečínku za pouhých 25 minut. A nebo výborné masové kuličky za pouhých 15 minut. Umí i klasické lazaně zapečené sýrem za pouhých 20 minut. Ano, tak se dnes vaří. Tajemství spočívá ve vzduchotěsném uzávěru, který v hrnci utěsní horkou páru. Díky vzniklému tlaku páry jsou jídla dokonale uvařená, chuť je intenzivnější a živiny zůstanou zachovány. Integrované inteligentní programy se postarají o přesné automatické vaření, abyste si i vy mohli vychutnat výborná jídla připravená tak rychle a jednoduše. Chutné a křehké kuře hotové za pouhých 20 minut, výborné polévky připravené za 10 minut. Jedním stisknutím tlačítka si zvolíte, co budete vařit, ať už je to maso, ryby, zelenina, fazole, rýže nebo polévka. Vypadá vaše dušená zelenina také takto povadlá a rozvařená? Nebo byste si raději dali něco takového, křupavou zeleninu plnou živin, připravenou za pouhé 2 minuty? Těstoviny uvařené přímo v omáčce a hotové za pouhých 5 minut. Nebo rýži, ať už bílou, hnědou nebo divokou, hotovou za pouhých 6 minut. Aromatické chili hotové za pouhých 20 minut. Power Pressure Cooker XL má obsah neuvěřitelných 6 litrů. Díky praktickému časovači si můžete nastavit spuštění vaření a jíst, kdy budete chtít. Power Pressure Cooker XL je dokonce ideální i na zavařování ovoce, zeleniny, marmelád, masa a mnoho dalšího. Jeho čištění je opravdu snadné, neboť se jeho vyjmutelná nádoba může dát do myčky. Díky Power Pressure Cookeru XL budete moci uvařit veškerá jídla, která všechny nadchnou. Proč používat různé kuchyňské spotřebiče? Využijte výhodu vaření v tlaku páry. Zavolejte nyní, objednejte si Power Pressure Cooker XL a my vám rozdělíme platbu do 3 částí bez navýšení ceny. Zaplatíte 1299 korun při převzetí plus 2 další splátky po 850 korunách. Ano, slyšíte správně, za senzační Power Pressure Cooker zaplatíte pouhých 1299 korun hned plus 2 další splátky po 850 korunách. Kromě toho dostanete také kuchařku s mnoha úžasnými recepty a exkluzivní příručku s tipy na zavařování. Ideální na ovoce, zeleninu, marmelády nebo polévky. Takže volejte ihned nebo objednávejte pohodlně přes internet na stránce www.sinternational.cz. Platit můžete kartou nebo si nechat zaslat Power Pressure Cooker na dobírku. Uvařte si nyní výborná jídla plná živin s pomocí Power Pressure Cookeru XL. Jde to tak rychle a jednoduše. Power Pressure Cooker budete chtít používat opravdu každý den. Nebudete potřebovat žádný přebytečný tuk, máslo nebo olej. A přesto bude vše krásně křupavé, to je naprosto skvělé. Fantastické. Můžete si tak opravdu jednoduše připravit osobuko. Já ho mám fakticky moc rád. Pod tímto názvem se skrývá opravdu úžasné dušené jídlo. Stačí stisknout tlačítko, uzavřít a po 20 minutách bude vše vypadat takhle. Chceš se podívat, Fakt, co? jsem zvědavá. To je pro mě úplně Osobuko. něco nového, zní to rafinovaně. Vidíš? A co bys řekla na pokrm vážně? Beef Stroganov? Ano, máme tu objem skoro 6 litrů. Perfektní. Připravíme tak 16 porcí. Tolik? Můžeme si tak jídlo předchystat nebo odložit na později. To je skvělé, tím si ušetřím čas a ještě mi toho spousta zbyde. Jo, přesně tak. Je to opravdu francouzská cibulová polévka? Voní fakt nádherně. Úžasné. Je dost velký na pečeně, dušené pokrmy a těstoviny. Myslím, že Power Pressure Cooker XL by neměl chybět v žádné kuchyni. Naprosto úžasné. Můžete si koupit kotletu, hovězí, lalok, žebírka nebo krk, všechny levnější druhy mas a přesto bude vše delikátní a šťavnaté. Pojďte sem, lidičky, určitě máte hlad. Dovedu si představit, že jste k nám přišli hladoví. A zůstanou zachovány všechny živiny? Absolutně ano. V pressure cookeru si můžete uvařit zeleninu za pouhé 2 minuty. Ať už kukuřici, brokolici nebo cokoliv jiného, vše se vaří pod vysokým tlakem a přitom zůstanou živiny zachovány. Zelenina je potom hezky křupavá a plná živin, věřte mi, opravdu je to tak. Může se stát, že se jídlo rozvaří? To je dobrá otázka.
Vše jsme pro vás naprogramovali, abyste si už nemuseli dělat žádné starosti. Pressure cooker se automaticky sám vypne. Takže ne! Pokud zvolíte správný program anebo nastavíte správný čas na časovači, nemůže se nic rozvařit. Chce někdo ochutnat? Já tady! Já bych ochutnal. Ze všeho nejdůležitější je především chuť. Pokud na vás při ochutnávce nebude vidět takový ten pohled, to je výborné. To je můj výraz spokojenosti. Díky Power Pressure Cookeru si můžete opravdu rychle připravit veškerá jídla. Ale je zde také funkce pomalého vaření, díky které můžete jedním stisknutím uvařit polévky a dušené pokrmy, tak, jak to dělali naše babičky. Podívej se, není to nádhera? Ano. Eriku, tohle je opravdu skvělé. 10 porcí do zásoby pro mou rodinu a já nemusím trávit čas u plotny. Přesně tak. Navíc toho můžeš současně vařit i víc. Pěkně Tak čerstvé. například kuře, rýži a brokolici. Všechny chutě dohromady a vše je za 10 minut hotové. Jednoduše stiskneš tlačítko a získáš neuvěřitelně Přesně chutné a zdravé výsledky. Uvařit rýži to není tak jednoduché. Jsem rád, že to říkáš, protože Power Pressure Cooker je ten nejlepší rýžovar, jaký znám. Vypadá to opravdu dobře. Hádej, jak dlouho se to vaří? Je tak načechraná, možná 15-20 minut. 6 minut. Neuvěřitelné. Podívej, přesně tak by měla vypadat uvařená rýže. Vůbec se nelepí. Výborně, rýže nelepí a nejsou ani žádné hrudky. Přesně jak říkáš. Pressure Cooker rýži uvaří pokaždé správně. Stačí vybrat z nabídky bílá, hnědá nebo divoká rýže. Aha, bílá, hnědá a divoká. Už jsme toho uvařili opravdu hodně. Ještě nám ale chybí chili. To má opravdu něco do sebe, takže dávej pozor. Nejdříve jsem dal dovnitř maso a nastavil funkci smažení. Pěkně se nám to tady smaží s rajčaty. A teď to bude opravdu náročné, dám dovnitř zbytek přísa. Všechny najednou, to není vůbec náročné. Teď to přiklopíme a uzavřeme. Tak. A teď už musím zvolit jen správnou funkci a za 20 minut bude chili pěkně uvařené v páře. Vidíš, jak je to snadné? A to jedním stisknutím tlačítka. Obrovský hrnec plný chili, skoro 6 litrů plných dobrot, opravdu vynikající. Podívej se na ty fazole a maso, opravdu husté. Vypadá to úžasně. Dobrutka. Takhle se vaří chili. Ano, A ano. máme hotovo za pouhých 20 minut. Ještě ozdobíme? Vše nastaveno jedním stisknutím tlačítka. Power Cooker se dokonce automaticky vypne a změní režim na ohřívání. Tím pádem můžete jíst kdykoliv se vám zachce. Vypadá to opravdu skvěle. Co ty na to? Je to dobré, že ano? Tak fantastické. chutně to uvaří jen Power Pressure Cooker. Chuť je opravdu intenzivnější. Neuvěřitelné, jak je to dobré, opravdu. Tak. Takže ti musím říct, Eriku, že dnes jsme uvařili opravdu hodně fantastických jídel a přitom to šlo tak jednoduše. Jsem z Power Pressure Cookeru opravdu nadšená, protože díky němu mohu připravit každý den vysoce kvalitní pokrmy a to opravdu rychle. Dnes jsme uvařili jemné šťavnaté hovězí a vepřové maso, žebra, celé kuře a zmražená kuřecí křidélka, která byla opravdu rychle hotová. Také nezapomeňme na polévky, beef stroganov a jak se jmenoval ten Osobuko. Power Cooker je vhodný také na vaření mořských plodů, čili rýže, těstovin a dokonce se s ním dá i zavařovat. Využijte výhod vaření v tlaku páry pomocí Power Pressure Cookeru XL. Ušetřete si čas i peníze. Pochutnejte si na vynikajících pokrmech plných živin, které uvaříte zcela automaticky stisknutím tlačítka. Maso hotové za pár minut namísto hodin vaření. Objednejte si nyní náš Power Pressure Cooker XL spolu s příručkami receptů a nadchněte tak jedlíky u vás doma. Díky Power Pressure Cookeru XL budete moct uvařit veškerá jídla, která všechny nadchnou v jednom jediném hrnci. Proč používat různé kuchyňské spotřebiče? Využijte výhodu vaření v tlaku páry. Zavolejte nyní, objednejte si Power Pressure Cooker XL a my vám rozdělíme platbu do 3 částí bez navýšení ceny. Zaplatíte 1299 korun při převzetí plus 2 další splátky po 850 korunách. Ano, slyšíte správně, za senzační Power Pressure Cooker XL zaplatíte pouhých 1299 korun hned plus 2 další splátky po 850 korunách. Kromě toho dostanete také kuchařku s mnoha úžasnými recepty a exkluzivní příručku s tipy na zavařování, ideální na ovoce, zeleninu, marmelády nebo polévky. Takže volejte ihned nebo objednávejte pohodlně přes internet na stránce www.sinternational.cz. Platit můžete kartou nebo si nechat poslat Power Pressure Cooker na dobírku. Uvařte si výborná jídla plná živin s pomocí Power Pressure Cookeru XL. Objednejte si nyní náš Power Pressure Cooker XL a nadchněte tak jedlíky u vás doma.